Hezký den, na Mobilmánii vás zdravím právě teď z Londýna, z tiskové konference společnosti Huawei, která zde na velmi dlouhé, téměř dvouhodinové tiskovce představila nový smartphone Huawei P9. Taky jeho zvětšenou verzi P9 Plus a jeden nový mluvící náramek. Tvářemi nových smartphonů jsou herečka Scarlett Johansson a taky nějaký herec, jehož jméno jsem zapomněl, ale myslím si, že se na mě zlobit nebude, protože on zase zapomněl svou řeč na pódiu a jak se mu zastavilo čtecí zařízení, tak taky chvíli nevěděl. Důležité je, že opět spousta novinářů, kteří se přišli podívat na tyhle ty nové produkty, my nejsme s Mobilmánií výjimkou, pojďme se podívat, jak vypadá Huawei P9. P9 navazuje na předchůdce z loňského roku P8, takže zachována zůstala velikost, která je daná velikostí 5,2-palcového Full HD displeje. To tělo je podobně řešené, okraje nad a pod displejem mají zhruba stejnou velikost jako u loňské P8. Huawei ale zapracoval na zpracování kovovém a na zpracování zad, kde se jedná o broušený kov, broušený hliník, a to ve velmi jemném vzorku, který působí docela luxusně a hodně se leskne, takže i když nemáte zrovna čisté ruce, vidíte, že tady ten sample už je hodně osahaný, tak ty otisky zas až tak na tom telefonu neulpívají. Co je tedy samozřejmě hlavní novinkou u P9, tak je to dvojitý fotoaparát, na kterém Huawei spolupracoval s německou Leicou. Dva objektivy, respektive dvě čočky, využívá Huawei nejenom proto, aby se mohlo pracovat s hloubkou ostrosti, ale také, aby se do snímku, respektive do fotografie dostalo více světla. Jeden z těch objektivů je RGB, respektive jeden z těch senzorů, který je přístupněn tím jedním objektivem, je RGB. Druhý senzor je pouze monochromatický a právě ten se stará o přísun dodatečného světla, snímek se potom skládá, takže i když má vlastně P9, jak vidíme, světelnost 1/2, tak údajně dokáže dostat do svých snímků až o 90% více světla než Samsung Galaxy S7, který se zatím chlubí tedy nejlepší světelností s jediným objektivem. Dalším vylepšením prošla čtečka, která je čtvercová, je umístěna na zádech, jedná se vlastně už o čtvrtou generaci přímo u Huawei. Čtečka kromě toho, že rozlišuje vzorek vaší kůže nebo respektive na prstech ten tvar těch vašich výběžků a tak dál, tak to zaznamenává i 3D záhyby v kůži, takže by to čtení mělo být ještě bezpečnější a přesnější. Zde ještě v této oblasti, která je skleněná, vidíte tady nápis Leica, je tady dvoutónová dioda a je tady také laserový fokus. Huawei se chlubí hybridním autofokusem, který kombinuje při zaostřování technologie klasického automatického ostření, potom hloubkového ostření, které je možné právě díky dvojici čoček, no a potom také laserového zaostřování. U této menší verze P9 máme pouze mono reproduktor, ohlasitý reprák je tady umístěn v této spodní straně. U P9 Plus se přidává při přehrávání nějakého videa nebo obsahu do hry také tohleto telefonní sluchátko, takže v podstatě vzniká efekt stereo reproduktoru. U P9 malé tuhletu funkci nemáme. Na spodní straně vidíme jack na sluchátka, je zde taky mikrofon. Co má ještě P9 Plus navíc, tak to je infračervený senzor, který zde tedy na horní straně chybí, takže malá P9 jej nemá, ale jinak těch rozdílů není v podstatě mnoho, jedná se hlavně o zvětšenou variantu s větším displejem, ale při stejném rozlišení, s větší baterií, 8 megapixelový fotoaparát pro selfie, který je umístěn na přední straně, tak u P9 Plus má funkci automatického ostření, jinak zde vidíme proximity senzor a je zde také ukrytá diodka v mřížce. Jinak v podstatě ten telefon je opět vybaven komplexní konektivitou, co se týče dostupnosti pro různé sítě, ať už 2G, 3G nebo 4G. Huawei se chlubí, že s tímto telefonem půjde volat prakticky naprosto všude. No a máme tady samozřejmě taky další funkce, které prozkoumáme. Abych ještě krátce přidal k hardwareovým parametrům, tak vylepšená byla baterka, posílená kapacita na 3000 mAh, což je z loňských 2600
u P8 docela znatelný skok kupředu. Uvnitř je 8-jádrový procesor Kirin 955, který je vyroben 16-nanometrovou výrobní technologií, takže je to opět jeden z těch v podstatě nejpokročilejších procesorů, ještě lepší než na už tak chváleném Huawei Mate 8. Co se týká RAMky, tak u základní verze jsou to 3 GB RAM a vnitřní úložiště 32 GB. U té prémiové, což se týká tohoto zlatého zpracování a potom ještě keramické verze, najdeme 4 GB RAM a 64 GB vnitřní úložiště. No a teď už se pojďme podívat na prostředí. Je to opět Emotion UI, založené tentokrát na Androidu 6. Takže je to vlastně ta nejnovější verze. Já přidám takto ke kameře, snad nám to zaostří. No, budete mi asi muset věřit, jo, už je to tam. 6 Android a na ní Emotion UI 4.1. No a čím tedy hlavně se Huawei chlubí, tak je vylepšená aplikace fotoaparátu. Jednak pochopitelně bylo potřeba změnit některá nastavení kvůli dvojitým fotoaparátům a kvůli lajce, ale hlavně je tu velmi příjemné a řekněme intuitivní ovládání. Teď jsme v tom základním rozhraní foťáku. Pokud swipenete z levého rohu, máte zde režimy, které jsou na výběr. Všimněte si, upraveno bylo i grafické znázornění těch různých režimů, takže byl použit font, který používá Leica. No a z pravé strany, pokud uděláte swipe, tak se dostáváte do nastavení samotného fotoaparátu. Ukážu vám jednu z hlavních výhod právě toho, kde máte na smartphonu duální foťák. Vezmu si tady k tomu rovnou jako ukázku Huawei TalkBand B3, což je mimochodem nový náramek, který Huawei také na té tiskovce představilo, ale je to v podstatě jen mírně vylepšená verze bandu dvojky. Podíváme se na funkci hloubky ostrosti, kdy vy můžete v podstatě dosáhnout velmi jednoduše efektu, kdy ten fotografovaný objekt je ostrý a věci v pozadí jsou rozmazané. Pomocí tady tohoto nastavení si vlastně teď můžete změnit virtuálně clonu a tím pádem hloubku ostrosti. Když jsem to asi vyfotil, se to trošku cviku. Teď jsme na té cloně, tady je jezdec a teď vidíte, že když dám maximální clonu, teď mi to trošku ujelo 16, tak vzadu lidi jsou rozmazaní a teď už je to naopak, teď máme rozmazaný zadek a takhle můžete samozřejmě tu clonu, můžete si přiclonit a tím pádem zvednout hloubku ostrosti a ostrý by měl být ten předmět a vlastně celá ta scéna. Takže na kameru se to neukazuje úplně snadno, ale je to jedna z těch hlavních novinek. Pochopitelně více světla, přehlednější menu, monochromatický režim, to znamená přímo pomocí jenom jedné té čočky, jednoho toho objektivu můžete natáčet, respektive fotit rovnou do černobíla, nemusíte tomu dávat žádný dodatečný efekt, myslím si, že fotografové si vyhrají. No a chválíme, že Huawei zachoval i fotografické funkce, které už jsme znali na jeho předchozích verzích péčkových telefonů a vlastně i všech ostatních. To znamená, je tady třeba noční režim. Máme tady režim slow motion. A další a další. Takže s fotoaparátem si určitě budeme moci vyhrát, ale celkově Huawei působí velmi vyváženě, výkonu je dostatek, zpracování je prostě bez chyby, design smartphonu je moderní, ale přesto trošku retro, na dvojici foťáků objektivu si prostě budeme zvykat, možná to působí trošku netradičně, ale vlastně v tuto chvíli není nic, co by se dalo tomuto smartphonu vytknout, snad jenom opět narůstající cenovka, protože u Huawei P9 má ta startovací cena narůst v přepočtu na 16 000 korun, což u těch předchozích generací na tuto metu ty smartfony nedosahovaly, ale zkrátka Huawei se stává opravdu top výrobcem na světě a ty produkty jsou podle toho také naceněné. Dobrou zprávou je, že s P9 se setkáme na českém trhu rovnou v první vlně zahájení prodeje a to už v měsíci dubnu, takže zájemci na tento smartphone se mohou těšit. Více info na www.mobilmania.cz. Thank you.